nejvíce pilotů. Prepare time for Mr. Mark Dash. Vrátím se k modelu, který nám stojí na dráze, to jsme před startem, je to F-104 Starfighter. Je to americké vojenské letectvo. Opět nádherně se nám vneslo. Všimněte si, že tahle koncepce letounu, to byly ty první super intenzifikace letouny, to vlastně taková obchýlená raketa. Všimněte si, ty nosné plochy jsou velice, velice malé. Pokud jste si mohli všimnout na zadní části letounu, tak byla udělána taková simulace spalování. Vlastně tam je takový letkový věnec, který vlastně, aby to vypadalo realisticky, napodobuje vlastně forsáž skutečného letounu. To znamená, pokud pilot dá plný plyn, tak vlastně ty letky tam zablikají a dělají vlastně dojem toho přídavného spalování. Máme opět velice rychlý letoun. Máme ty nosné plochy, jsou velice malé, takže zatížení na jednotku plochy je značné. A to bylo i toho skutečného letounu. Byly to letouny záludné a opravdu spousta špičkových pilotů té doby na nich bohužel zahynula tenkrát. Jak je vlastně ten letoun dlouhý a má malé rozkrytí, tak modelně je velmi stabilní, ale zase se týká té příčné stability, tam je to úplně horší. Tato koncepce těch stíhacích letounů po 60. letech byla opuštěna a byly samozřejmě potom už nové moderní letouny. Prvním takovým byl F-16 Lightning Falcon, tak následovali samozřejmě F-14, Tomcat, F-15 a podobné. Ty moderní stíhací letouny. Ale koncepce se prostě neosvědčila. Je takové pokračovatel, ten Starfighter, je tady z těch experimentálních letounů z 50. let. Ukázalo se, úplně to pravé odechové. Takže samozřejmě stíhací letoun musí být rychlý, ale ne jen rychlý, musí mít prostě i určité opravnost, zálohu stability, takže tahle koncepce prostě to nevyhovovala. To bylo vlastně v tom období, kdy se začalo spoléhat na to, že piloti těch letounů vlastně nebudou do přímých soubojů, do kontaktních soubojů, že vlastně se bude bojovat už jenom raketami na velké vzdálenosti, což se samozřejmě ve strategii americké armády ukázalo být jako veliká, veliká chyba. A pak vlastně teprve se přešlo k nové koncepci letounu a začali se piloti znovu vycvičovat na slušné souboje, čehož samozřejmě potom byl na školy vlastně vojenských pilotů, jedna zcela známá jako to zdán vlastně a podobně. Ukázalo se, že prostě pilot nemusí jenom mačkat tlačítko a vypílet rakety, ale musí především nějaký letovém létat.
kanónu a jiných věcí se někdy ukáže v nezaplacení, to znamená, pilot musí být naprosto univerzální. Skutečný letoun, ten Starfighter, je vlastně z konstrukční kanceláře firmy Lenght. No ale krásný přistání opět. Všimněte si velmi účinné brzdy, zkrácený dojezd.